Robin's Hood, nebo nějak tak se jmenoval. Takový jak Herkules, napůl bůh a napůl. To je divný, že když se někde vyjadřuju, tak mluvím jako úplnej lobotom, a pak jsem schopný napsat docela chytrý věci. Takový jako debilitky. Ty lidi to tady dělají dobře, ale jak kdyby se ze sebe neuměli udělat legraci. Jako, že ti to robí zle. No, dredy mi z toho rostou. Kdybych to tady neřekl, tak to nikdo neví, rozumíš? Rapper to už je dneska jak strojvedoucí, to už nikoho nezajímá vůbec. A co robíš, keď prokrastinuješ? Se otáčím jak párek na grilu. Ahojte, práve sledujete Oblek Talk. Je mi cťou dnes u nás štúdiu privítať prvého hostia tohto roka a tým je Robin Zud. Čau, vítaj. Ahoj, taky ty zdravím. Ako sa dneska máš? My sme sa mali vidieť už pre 14 dňami, bohužiaľ to nevyšlo z nejakých tvojich zdravotných dôvodov. Takže už si v pohode? Jo, jo, ja som musel brať nejaký antibiotika, měl jsem nějaký virový onemocnění a teď jsem dobrý, no. Tak aspoň, že tě to chytilo v takomto období a ne v no, období jasný. Koncertovania. A ještě furt jsem nakřáplej, ale to je... Tak. Nevím, jak to říct, to je to období tady to. Tak jsme rádi, že jsi u nás, ale jsi tu hlavně z důvodu repu. A tak pojďme na našu prvou rubriku, která se volá First Time v repe. A aký byl tvůj první hip-hopový track, který jsi počul, jak si pamatáš? Podle mě Dr. Dre, Snoop Dogg, něco takového to bylo. A první rapový idol? Robin Zoot, nebo nějak tak se jmenoval. Prvé CDčko, které jsi si kedy koupil, rapové. Tyva, to byl Big Pan. To mi koupila moje babička v Českých Budějovicích. Bez prdele. Bez srandy, pardon. A čo byl první rapový koncert, na kterém jsi kedy byl? Tyva, to nevím. Co tvůj? Právě jsem na tím začala rozmýšlet, když jsem ti položila tu otázku. Můj první rapový Onyx. Onyx z Banskej Bystrice. Banskej Bystrice. Takhle, myslím, Onyx, že nějaké místo nějak z Banskej Bystrice. Nie. A čo tvoja prvá studio session? No, to si pamatuju. To byl i první track, který jsme vedeli jako Social Gang na SoundCloud. Myslím, že se to jmenovalo Gáďové jdou ven. A to vzniklo tak, že jsme seděli asi 20 lidí v jedné místnosti, dones kámoš mikrofon, a řekl, tyhle, zkusíme to zapojit a něco nahrajem a takhle vlastně jsem začal rapovat. My jsme se právě snažili dohledat tvůj první track a nedohledali jsme ho. Je to na SoundCloudu Social Gang. To, to byl on. Ale psat na, jestli to někdo chce najít, tak na tom SoundCloudu to je psaný, jak se dřív psalo, jak měl Raider Clan vlastně místo Očka Xko, místo Ačka bylo Včko, tak je tam napsaný Social Gang a tam máme první tracky úplně. OK. No a čo první nějaký větší rapper, s kterým jsi se spoznal osobně? Jako na Včku, nebo čím Hele, asi Izo to byl, když se nám ozval na Pretty Gage, že by to chtěl dát celý Izo Empire tenkrát. K tomu se ještě určitě dostaneme. A čo prvá show? Asi v Praze možná Chapeau Rouge. Že jsme tam hráli možná jenom jako hosti. A tam jsem poprvé asi rapoval před lidmi. No. A to bylo prvýkrát, kdy jsi dostal i zaplacené za show? To jsem rozhodně nedostal zaplacený, ale... Takhle, první show byla určitě až podle mě v Chapeau jako host, první solo show si nespomenu a poprvé zaplaceno za show jsem ještě nedostal, já jezdím normálně zadarmo, za úsměvy. Tak to je o těma moc milé. Já to dělám pro vás. Kdy si tě prvýkrát někdo pozval na feed? Asi možná někdo z Izo Empire. Ne, no vlastně jakoby takhle, Pretty Gadget track vznikl tak, že Cibich byl Izo Empire, nebo jak se říkali tenkrát, a on se nás pozval s Bilochem na feed, který jakoby, my jsme mu nahráli a zbytek Izo Empire to tak bavilo, že to pak přinahráli. Takže to byl asi první feed, co jsem dal někomu na ze Social Gangu. Tak pojďme si pustit ukážku. Životní forma. Můžeš nám popisat svojho pohledu, kam až siahají koreně ústeckého repu? No jako toho, co nesmrdí, tak to jsme my a ten, co tam byl předtím, tak to je takový ten jako starý jako teplákovky a tak, ale to jako to je to základ Severská dvojka, na tom jsme jako vyrostli, ale že by to mělo nějaký přesah do dnešní doby mi nepřijde, no. U těba bylo podle mě už od začátku vidět, že jsi měl větší ambice, než ostatní právě z toho Ústí jakoby uspět. Vnímáš to aj ty tak, alebo čo je za teba taky ten klíč, že tebe se to podarilo? A některý možno nie až na to, koľko chceli. Tam si myslím, že to nebyla jako moje ambice, nebo jak to nazvat. Tam prostě my jsme všichni vlastně začali rapovat ve stejnou chvíli, ale já jsem jako chtěl rapovat asi víc, no, takže jsem chodil jako nahrávat skoro daily a kluci nahrávali, jako když byla party nebo tak, tak přitom. A já jsem, mě prostě bavilo jako nahrávat a psát texty.
tak asi tím, že jsem jako vydával a sázal to tam. Ještě to je vidno i na té tvoje diskografii, protože ty si fakt dával čo rok to nějaký projekt. A 2014 si to odštartoval prvý mixtapem 0001. A nevím, či víš, ale přesně za měsíc 23. alebo přesně za měsíc 23. to bude 10 rokov vlastně od tvojho prvého projektu. Takže budeš mít takovou peknou okruhlinu. A v čem se dnešní Robin Zood líší oproti tomu Robinovi spred 10 rokov a v čem naopak je stále rovnaký? No, když jsi mluvila o tom 0001, tak první věc, co mě napadlo, protože mám nějaké fotky ze studia v té době, tak už nepíšu texty na starý Nokia v sedě u mikrofonu, ale připravu se to nějak dopředu, nebo asi se jako spíš, mi přijde, že jsem furt stejný, jenom na tím jako uvažu z širšího úhlu pohledu než předtím. Předtím jsem jako chtěl to poslouchat já, dneska chci, aby jsem to chtěl poslouchat já, ale i další lidi. A jaký máš ten tvůrčí proces, říkal jsi, že tady jsi písal na starou Nokia a teraz už skoro jdeš jako za počítačem, alebo píšeš na papír? Tyva na papír vůbec, no, tak jako nejsem, tak nejsem Shakespeare, abych to... Jsou taky lidi, co píšu na papír, ale nevím, na krabici z pice, jak fobiaký. To jsou nějaký to, polovědci, to nejsou rapeři. Dneska asi všichni píšou podle mě na mobil nebo jako na notebook nebo na něco takového. Na papír, tyhle, to by mě zajímalo, jestli ještě někdo píše na papír. Říkal tady někdo, že píše na papír. No vím, že Fobia Kid. Jo, tak ten, to, u toho to chápu. Ale jinak moc se na to nepýtám, ale verím tomu, že ano. Že to je vlastně taky jako nějaký rituál možno, ne? Mně přijde, že mě jako ty myšlenky lítají tak rychle, že kdybych to psal na papír, tak jako, než bych vlastně napsal první větu, tak už bych se v tom ztratil a si třeba občas poznamenávám jenom rýmy, pak odskočím, nechám to tam a píšu zase něco jiného, pak to už nějak lepím a tak, takže když píšu teda. Každopádně tyto tvoje rapové začátky byly dost také punkové a hráváš ještě někdy tyto staré věci na koncertoch? Moc ne, ale přemýšlel jsem, že na nějaký výročí, což teď vlastně... Za měsíc? By bylo jako cool udělat nějakou, ještě počkáme dalších 100 let, a až bude 100 let, tak to dám. Ale líbila by se mi nějaká jako best of show, třeba jedna, no. To mohla být dobrý. I s hostama. Každopádně další rok, další projekt, Kokzilla. A album vyšel pod archetypem 51. Proč právě a 51? Oni nás tenkrát nějak oslovili, nebo Bělocha, nebo už si to nepamatuju přesně, jak to bylo, ale my jsme jako chvíli byli vlastně v archetypu, vydávali, nebo já jsem, kluci vlastně nic nevydávali v té době. A mně přišlo logicky, když jako jsme si řekli tenkrát, že tam jako patříme do toho movementu, abych to tenkrát nenazval jako label, že to byl spíš takový movement, tak mi přišlo jako dobrý to tam vlastně vydat. Ale no, takový jako punk, zase jako taková cesta celý začátek je takový polopunk, takže. Ty jsi známý vlastně svým humorom, ale aj vlastně takým sprostým vyjadrovaním na druhé straně. Ne. A právě na tomto projekte jsem si poznamenala názvy trackov. Kurva píča samopal, uhnidu srát, pozitivní mrtka. Takže čo tvoj dnešní slovník? Že ovplyvnili tě děti v tom, že si se možno trošku sklidnil, alebo naopak vůbec? Spíš už jsem se jako vykecal, tak teď už nemám potřebu být až takhle zprostý. A tak nevím, mě to nepřijde. Jako asi to je zprostý název tracku, no. Dneska by to asi neprošlo. A tak teď na nový desce mám vlastně rok zmrda intro. A to je taky slabší odvar, by jsem povedala. No to asi ano. Prostě když tak cítíš, tak tak musí být, takže tím jsem se asi řídil. Po archetype 51 vyšel album Už pod milion plus s názvom Cocktail Party. A například na Spotify tyto staré věci nejsou dohledatelné. Je to z toho důvodu, že se tím už nechceš úplně prezentovat a nestojíš si za tím, alebo právě kvůli tomu přechodu mezi labelami? Je to z toho důvodu, že tenkrát jsme ještě nebyli podle mě pod velkým vydavatelstvem, takže jsme se to nahrávali jako své pomocí, jako pomocí různých prostředníků, jako je TuneCore nebo DistroKid. A já si myslím, že tam není třeba z toho důvodu, že mi to napsalo, že musím něco zaplatit, abych prodloužil jako platnost a já jsem se na to vyprt. Je v pohodě, můžeš používat svůj klasický slovník. Jo. Takže asi z toho důvodu, no. Moc jsem tenkrát nad tím nepřemýšlel, jakože... Každopádně mě zaujalo, že na všetkých těchto starých projektech si pracoval s čurákovskou tématikou, že či už v kavri a tak podobně. A co tě na tom tak fascinovalo? Jo, já nevím vůbec. Já jsem tenkrát strašně rád kreslil ten double cuck, jestli si někdo pamatuje takový... Máš ho vlastně na kavri jednom.
Jo. No a mám ho na tom 0001 mixtapeu. To tenkrát mi někdo právě řekl, že aby jsem to dal na YouTube, tak to potřeba nějaký cover a já jsem vzal papír a nakreslil jsem jako 3 koule a dvě věci a to byl cover, no, takže a tady k té věci jsem vlastně přešel, takže na střední, už jsem to začal kreslit od střední, jsem seděl s jedním pankáčem a furt jsme se jako hádali o to, kde půlka lavice a on mi vždycky nakreslil fixou něco na moji půlku, já jemu a on mi jednou nakreslil péro a pak já jsem mu jako odpověděl tady tím a vlastně mi to přišlo tak dementní jako vizuálně, že mi to zůstalo, pak jsem to maloval všude. No, každopádně další rok vyšla doska 0002. A podle mě z dnešného pohledu je to taká trošku zapadnutá doska, že na něj nebyl žádný taký zásadný hit. Vnímáš to aj ty tak, alebo aký mala pro těba význam? Jo, souhlasím s tím, no. Protože do té doby mi přišlo, jako, že jsem nad tím moc nepřemýšlel, sekal jsem to jak punkově. A tady jsem nad tím začal přemýšlet, aniž by bylo potřeba. Nebo jsem spíš nad tím ještě neuměl přemýšlet. Chtěl jsem nad tím přemýšlet, ale neuměl jsem to, takhle bych to nazval. Takže ta deska je taková, mi přijde, ani to nemám rád, ty tracky z toho je taky bez duše, takový zbytečný, no. Jediný, co mě tam baví, je cover, který jsem si vyfotil sám. Takže jsi se vlastně snažil o něco, co úplně vlastně tak... O něco, co vlastně jako bylo úplně zbytečný, no. A bylo to jakoby kvůli fanušikom, že jsi chcel... Ne, to vůbec, já jsem jako v té době se nějak tak jako hledal, že jsem začal vlastně na těch trecích ze začátku křičet, nebo tak jsem jako zkoušel různý polohy vlastně, co mi ten hlas a ta škála jako mých zkušeností dovolí. A tady to bylo jako mys, no, tady jsem to moc netrefil a nejsem s tím jako spokojený zpětně. Každopádně v tom istom roku, v roku 2017, sa stala tragická udalosť, kedy nás opustil Jackpot, Rest in Peace, a ktorý bol veľkou súčasťou Milión Plus. A máš pocit, že táto udalosť mala dopad na celkové smerovanie tohto labelu? No určite, jednoznačne. A v čom konkrétne? No tak on byl náš jako Jackpot, Dan byl náš takový jako polotáta, že byl z nás nejstarší a do všeho vlastně jako kecal. Mě bavilo se s ním i hádat vlastně, protože mi vždycky přišlo, že ti jako vysvětlil, že to je výhodný pro obě strany, i když to nebylo výhodný pro tu jednu stranu, ale to mě bavilo. A pak se stalo tady to, no. A čo hudobně? Ovplyvnilo to teba nějak? Já nevím, že si potom dával viac depresivnější tracky, alebo naopak, že si chcel na jeho počest viac akoby oslavovat ten samotný život? To těžko říct asi hudebně, ale jako lidsky mě to hodně jako to, no, ovlivnilo. Tady ta událost, myslím, že od té doby jsem jako začal přemýšlet nad tím, že tady nemusíme jako být věčně, že, nebo teď to říkám jak stará bába, ale... Do té doby mi by přišlo dobrý nápad vyskočit ze třetího patra na party a pod tady té události už mi tak dobrý nápad nepřišlo. Ty si právě vzpomínala v nějakém rozhovore, že si potom mala nějaké psychické problémy, že si začal brát prášky a tak dělej. Už jsi teda v pohodě so psychikou, alebo jako to máš, lebo dneska ty psychické témy jsou také celkom časté, že každý něco má nějaké úzkosti a hento tamto. No mě to spíš zaskočilo, jako to, já jsem si fakt myslel celý život, že jsem jako nesmrtelný a... No a pak jsem zjistil, že jsem právě jako smrtelný a ono zase jako naladit na to, do toho původního můdu jako chvíli trvá a teď si myslím, že jsem takový jak Herkules, napůl bůh a napůl, takový polosmrtelný jsem teďka, takže v pohodě. Ideální stav. A co tento polosmrtelný Herkules má nějaké závislosti v životě? Teďka já? Asi nahrávání. Já prostě jako jsem zjistil, že jsem normálně závislý na tom chodit do studia. Že když jsem teďka říkal, že by vlastně bylo výhodné se soustředit na jiné věci, než na nahrávání nových tracků, tak už prostě mám zase nahráno raketu a baví mě to. A co nějaké jiné, nevím, káva, cigy, alebo nějaké drogy? Jo, tak cigárka, to je... To je tvoje? Myslím si, že už možná díl jakoby za svůj život kouřím, než nekouřím. Což je docela dobrý. Kolko máš? 33? Ale o věku se bavíme, nebo? No, počítám z toho, že polovicu života, víš, že... Jo, no 32. Kouřím od 15, takže úspěšný kuřák. No a čo nějaké jiné drogy? Alkohol, no. Ale jako už hodně málo oproti tomu, jak to bylo. Teraz například aktuálně víme, jako dopadol Večety alebo Sensei. A myslíš,
zajímá ma tvoj názor celkovo akoby na rap a drogy, že či to napríklad ľuďom v tej hudobnej tvorbe nejakým spôsobom pomáha, že sú potom napríklad akoby jedinečnejší a prichádzajú na nejaké nové veci, na ktoré by bez tých drog neprišli, alebo naopak máš pocit, že keby nebrali drogy, tak tá ich hudba by bola ešte o to kvalitnejšia? Ja si myslím, že určite drogy ti môžu ako odemknúť niečo, na co neprídeš zastřízlivá. Ale tam je prostě problém potom, jako pořád to je v Čechách, takže ty potřebuješ žít. Je to trošku normální život, nejseš jako superstar, že bys jezdil 200 koncertů ročně a byl jako, mohl být jenom tady v tom stavu, takže podle mě ideální, jestli to někdo potřebuje k tvorbě, což já ne. Mně se vlastně jako paradoxně líp píše, když jsem sober. Ani huleně například? Vůbec, to vůbec nemůžu. Jakože ti to robí zle. No, dredy mi z toho rostou. No, děláme to špatně, no. Takže to vůbec, ale aby jsem se vrátil, tak rozhodně, jako, pokud to někomu pomáhá k té tvorbě a lidi to mají rádi a ten člověk má pak rád ten výsledek, tak jo, ale musí se to prostě dělat jako obezřetně, no, nebo jak to říct, ono s drogama, dělá to obezřetně, no, právě. Pojďme se přesunout na tvůj další projekt, tvoje mama ví, co je námrt. 9 z 10 mačiek doporučuje. Toto máš na tom kavri, počkaj, ja ho vyťahnem, pretože tento kavr ma zaujal zo všetkých najviac. Tak, páči sa, aby si si ho pripomenul. Tahnu sák, no. Mne to úplne prišlo, keď som sa na to pozrela prvýkrát, že ako keby si zadal Andreasovi, že urobí čo najhnusnejší kavr. Jo, znelo takto zadanie? Jo, znelo, no. A jsem řekl přesně jako rybí prsty, ať to vypadá jak... A čo to má, prosím tě, charakterizovat ty rybí prsty a ta no zmrzlina to, do toho? To je prostě, já jsem si řekl jako věc, která mi přijde úplně nejodpornější na světě, tak prostě cover třeba jako těch rybiček konzervovaných nebo něco a z toho jsme jako vycházeli, takže... A kdyby byl na to povedlo? Feedback od lidí? Jako by na ten jako dobré, asi dobré, to? Dobré. Nemyslím si, že to pochopili. Přišlo mi to zábavnější v mý hlavě, než jakoby realita, ale... jako dobré cover. Pojďme si pustit jeden track z tohto albumu. Má pozabil z nevodkého dílu Gumiber, můj brain more odletěl na Jupiter, můj gang, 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 vlajka Unie. Doska s DJom Rastym a track Ema Smetana. A oproti doske 0002, o ktorej sme sa bavili predtým na tomto albume, už je oveľa viac hitov, ktoré hráš dokonca aj dnes, napríklad tento track, myslím, že hrávaš na koncertoch. Jo, jo. A teraz chystáš tour, ktorú ešte preberieme, ale budú tam zase aj tieto pecky staré? Na tý tour... Hele, to asi nebudu jako líkovat, takže ať lidi přijdou se podívat. Takže to bude všetko velké prekvapko. Nechci to, nemůžu ukazovat všechny karty, když se hraje. Já ti ho klidně vezmu, nech ti tu nezavadzím. Ono tam dá? Jo, já ho dám asi tady. Jo, tam patří přesně. Tak já ho dám radši, tak já ho dám tam. Ne, v pohodě, já jsem to myslel dobře. Každopádně rok na to, prvý rok, kdy jsi nic nevydal. Ako si vravel, že si stále trávil čas v štúdiu a hento toto, tak toto je vlastne prvý rok 2019, kedy sme od teba žiadny projekt nedostali. Čo sa dialo v tom živote? Ty si sa myslím nejak presťahoval naspäť do Ústia. Stiahoval som sa z toho, no. Jakože tady u toho projektu už som bol takový nejaký psychicky úplne... To bolo asi nejhorší období ako psychicky. A rozhodl som sa, že po 5 letech, co som bydlel v Praze, sa presťahujú zpátky do Ústí. A ten rok som nic nevydal, pretože... jsem jako, jak kdyby jsem se narodil znova a začal jsem jako v Ústí prostě žít normální život. A mě to docela i pomohlo jako se vyčistit palici od tý. Ono každý rok dělá desku, která chceš, aby zněla jinak a zjišťuješ jiný master, chceš od lidí, jiný jako postupy, jiný studie a děláš to s jinýma beatmakerama a vlastně jsem jako, mně přijde, že do té doby, až do alba Pouzar, kterýmu se asi dostaneme, takže jsem se spíš tak jako rozkoukával a zjišťoval, jako co to tady všechno se dá dělat a pak jsem začal teprve pracovat. To jsem si právě vravila, že to musí být těž jakoby náročné, keď je člověk takto hudobný umelec a že vlastně nie vždycky to možno robíš iba z lásky k hudbe, nie? Ako neviem, že ty, ale celkovo ako umelec, že tam musia byť rôzne fáze, že občas to napríklad miluješ, občas možno to robíš kvôli tomu, že to je tvoje zamestnanie, občas to robíš kvôli nejakému tlaku. Hele, to, fanušikov, je to vždycky, tak, alebo nie? Ja som vždycky, mne tá hudba ako neživila podľa mňa až do alba Pouzar, takže ja som to vždycky dělal ako z lásky, no ale tady mi prišlo ako, že tomu dávám jako tolik času, že mi to bere čas na můj jako život vlastně jiný než je hudba. A co jsi robil vlastně mimo hudby? Jakoby, jaké jsi měl zaměstnání vtedy?
Hele, tady si myslím, že jsem dělal na manage, jak to bylo, marketing a něco ještě. Však ty máš tu vysokou školu nějakou studovanou, ne? A co máš, nějaký marketing hudby? No, dá se to tak jako nazvat. Je to popularizace hudby, organizace hudebního života v Ústí. Mám bakaláře. Bylo takový všeobecný, jakože to bylo autorský práva v hudbě, jako marketing hudební, ale zároveň jsme jako museli mít nějaký vědomosti o noty, zpěv ve sboru, chodili jsme psát kritiku třeba na opery, balet a tady to, což mi mega bavilo teda, chodit jako do divadla a přemýšlet nad tím jako úplně jinak. No, takže takový jako package, vlastně ideálně z toho pak můžeš jít dělat třeba dirigenta nebo něco takového, ale okay. Tam už bych asi to neobstal s mým opisováním, co se týče not, takže. Takže běž raději na nějaký hudobný nástroj? Albo to si tam nemal v rámci toho? Jako umím, ale nedá se to poslouchat. Jako, umím zahrát na všechno, ale není to dobrý. Takže neumím. No a jak jsme se vlastně k tomu dostali? Jo, ta práce, vlastně našel jsi si i partnerku. Mm-hmm. A potom už ta tvoja kariéra odštartovala naplno a už si se hudbou začal živit. Je to tak? Je 2020 tak. Album Pouzar. Mm-hmm. A podle mě to se aj dost odráže na tom, že tato doska oproti tým ostatným, kde to bylo viac také punkové a o tom chlastaní a o zábave, tak prvýkrát mi přijde, že si se tak viac otvoril a je to osobnější doska, která vlastně nesie tvoje příjmení. Mm-hmm. A mě možná k tomu pomohlo i právě to se na ten rok pauzu, víš, jakože jsem to sbíral prostě delší časový úsek, takže jsem do té desky jako promítlo víc mých jako nálad a nějakých životních jako momentů. A vlastně jmenuje se podle mě kvůli tomu, že jsem ji chtěl vydat na den, kde se mi narodila první dcera. Nakonec jsme to netrefili asi o 3 dny, ale... Já mám tento album velmi ráda, to je vlastně album, který já jsem tě začala počúvať. Mm-hmm. Úplně milujem ty pesničky. A taktěž je tam Česká Florida, track. Pojďme mm-hmm. si pustit ukážku. Jedeme v autě, někam jezdíme jednou tak. Boj se zadním se na dle more, počítaj kvůr. V Českej Floridy sa stala vlastne taká ikonická séria, prvá bola mm-hmm. už na námrdu a potom to ešte pokračovalo aj na ďalšom albume. A takto si to uzavrel tou trojkou, alebo ešte v tom budeš pokračovať? No určite, mne to přijde, akože tá trilógia... Ja som vlastne tým chtěl, teď neviem, jak to uchopiť, tak aby som to vysvetlil co najjednoduše. Chtěl jsem tím zaznamenávat nějakému jako progres, mm-hmm. že vlastně na Tvoje máma více a námrd to bylo jako outro. Natočili jsme k tomu klip asi za 5000 jako na GoPro. To fungovalo, potom vyšla dvojka, tam už jsme jako na to měli větší budget, byl tam na featu Izo s Kokim, protože mi přišlo jako, že Česká Florida, Sudety, oni jsou Vary, ostrov, takže na to pozvu. A ta trojka zase jsem to chtěl jako pušnout. Česká Florida 3 je vlastně doteď můj nejdražší klip a byl nejvíc pracný. Takže jako určitě nechci pokračovat. A považuješ ho aj za nejúspěšnější klip? Jak to vzít? Jako číselně asi určitě ne. A za tebe jako srdcová záležitost? Jo, to je určitě věc, ke který se budu vracet, až mi bude 33. Toto jsou ty tracky, které se podarily a pojďme si pustit ještě jeden další. Řekl jsem, běž, ona šla, 1+1 a nebude 2 a už ne ty a já. Lady a track. Mm-hmm. Track, ktorý schytal celkom aj hejty a bolo to také kontroverzné. Mm-hmm. Už si to riešil vo veľa rozhovoroch, ale bolo to jediný krát, kedy si mal vlastne spevačku na fíte. Môžeme niečo také očakávať u teba aj v budúcnosti? To ja nejsem si jistý. Ja som tady to spíš ako navázal na ten track Emma Smetana z toho předchozího alba, že mi přišlo vlastne cool tam s ní udělat track a skúsiť spojit ty dva úplne odlišní světy, ale že bych nejak ako prahnul potom dělat se spevačkama. Spíš asi ne. A čo reperky ženské? Nemáš rád ženský rap? Tak se jako tváříš. Mám, ale spíš mi přijde, že prostě v Čechách a na Slovensku. Na Slovensku je to možná lepší než v Čechách, asi určitě. Ale vlastně, že ty holky mají jako příjemný hlas, když mluví, ale jakmile si stopnu před mikrofon, tak jak kdyby se snažili udělat co nejméně poslouchatelný hlas. Je to takový afektovaný, mě z toho bolí páteř, když to poslouchám. Takže možná se tomu nebrání, že akurát tu není aktuálně nikdo na scéně, kdo by tě až jako tak zavěl? Ale oni to jako v sobě mají podle mě, že už ty holky, jako, který chtějí rapovat, tak mají i ty příběhy, že vlastně by byly dobrý z marketingového hlediska, kdyby jim někdo poradil, uchopil to. Tady prostě čeká jakoby, ta scéna na nějakou bossy.
Však jak jsi byla i v tom v repe, tak tam si vlastně těž viděl nějaké jakoby ženské. Jo, ale je to takový prostě, zatím je to takový nemotorný, nechci to vůbec jako o tom mluvit špatně, ale tak je stejně jak v Americe, víš, co tam máš, tam už jako female rap je x desítek let a lidi jako Lil Kim, Missy Elliot, tak tam nastavili nějakou laťku a tu laťku ty nový jako interpretky musí splňovat, nebo a tady zatím ještě tu laťku nikdo nenastavil a momentálně nastavená jako tak nízko, že nevím, prostě, ale já myslím, že se to stane, jako, že přijde prostě holka, která se stopne k mikrofonu a takhle, jak mluvím, tak takovýmhle holčičem hlasem ti vysvětlí, že jí potřebuješ poslouchat. Já jsem teda právě na TikToku objevila jednu, nevím, či to je nová reperka, nevím, jak dlouho je na scéně, volá se Mes, nevím, či si o něj počul. Nevím, ale celkom dobrá, fakt ma to zaujalo, úplně jsem scrollovala. A to je Češka nebo Slovenka? Dlouho, Slovenka. Mm-hmm. A fakt jakože velmi šikovná, moc ma to bavilo. Okay. Tak uvidíme, čo přinese ženský rap v budoucnosti. Jo, možná jako už já je tento rok. Fandím, fakt by jsem byl rád, by se to dělo. Bylo by to i takový zpestření, jako ty fíte Česko, teda Česko, pardon, mužsko, ženský. Jako a tak myslím, že můžou fungovat. A to není reperka za mě, ne? Ale to je občas, spíš občas dačo dá nějakou jako slohu rapovou. A chce, aby přišla holka, vysypala to. Chápem, chápem. Tak pojďme na tvůj další projekt, Robi Trouble, rok 2021. Je to tak trošku vlastně album bez konceptu, že si pozbíral nějaké tracky, které si mal, myslím, že tam je 8 trackov, z toho 4 už boli predtým vydané, že to bolo aj s klipmi, 4 si tam dohodil a celkovo tento projekt má iba 24 minút. Berieš to spätne ako regulérny album, alebo ako na co nahliadaš? Hele, asi spíš taková kompilace, ale číselně se to jako povedlo. Já jsem tenkrát si řekl, že já nevím, kolik jsem natočil klipu k desce Pouzar, to se asi nespomenu. Ale řekl jsem si, že vlastně na to, že rapu už nějakou jako časovou dobu, a ne třeba 7 let nebo 8, asi 7 spíš v té době, 6 možná, nevím, jsem se do toho zamotal. Prostě jsem si řekl, že mi přijde, že na to, jak dlouho rapu, tak mám strašně málo klipů. A tady jsem si vlastně řekl, že budu vydávat, vyšlo Hlavy na hlavy, Poznamenaný, Tututu, Bubliny, a že jsem spíš jako šel po těch klipech. A pak jsem spojil další 4 tracky a vydal to jako desku. A ono se to povedlo, jako někde je míň víc, mi přijde. A ako to máš aktuálně vo svojom prístupe k vydávání hudby? Věříš stále ještě tomu konceptu albumu? Hele, z toho hlediska, že jsem vlastně teďka po nejatůře v moje první tour jako oficiální za 10 let, co to dělám, tak určitě je důležitý to napasovat na nějaký projekt a aby to mělo hlavu a patu. Ale teď si klidně jako od alba zase odfrknu na chvíli a budu sypat single. Klidně nějakou pauzičku a pak přijít zase, že... A čo fyzické nosiče, dává ti to v dnešní době ještě smysl? Protože mála jsem tu nějakých mladých interpretov typu Simi Living Life, který například už na toto vůbec nevsázá. Za mě je to pořád jako... To, o to, že on na to nevsází, já vůbec toho člověka neznám, ale to, že on na to nesází, neznamená, že na to nesází další lidi. Pořád podle mě jako ta hmatatelná věc je jako navždy, nebo ty lidi, je spousta lidí, kteří to chtějí mít doma do sbírky. Náš Pedro by o tom mohl hovorit, máme tu celou sbírku. No, jasně, jako tvorby. Lidi sbírají známky už, já nevím, stovky let, nebo další věci, mince, tak je spousta lidí, kteří sbírá tady to a i kdyby se toho mělo udělat pár kusů, tak pro ně mi to přijde jako fair to udělat. Pokud je to pro tebe tak důležitý, jak je pro ně důležitý to mít, tak proč jim to nedat? Už si tu spomenul track Bubliny z tohto albumu a je to vlastně track, který je úplně bez vulgarismu, čo u teba není úplně obvyklé. A bylo to cíleně, alebo prostě se to tak nějak zišlo? Ale vůbec to nebylo cíleně, právě že. Až mě to překvapilo. Já jsem to zjistil až potom, když jsem to vlastně odevzdával na release, jakoby Univerzlu, tak vždycky píšeme, jestli to je explicit, jo, nebo ne. Jo, a znamená jsem zjistil, že tam nemám ani jedno sprostý slovo, jak kdyby jsem to nebyl já. Potom vyšla deluxe verze a potom už přecházíme k albumu Made Sudety Great Again v roku 2022, který už je koncepčným albumom. A já jsem se chcela opýtat, lebo aj jsem vlastně otvorila vlastně vo vnútri, v tom CDčku, jak je taký ten plagát. Jo. A je tam taká tvoja fotka, ako sedíš na takých schodoch a je tam veľa detí. A chcela som sa opýtať, že či nemáš pocit, že možno občas robíš zo Sudet ešte väčšiu dieru, než reálne je? Ale ako, jak sa to veme, no? Tak ma to napadlo, keď som videla tú fotku. Ja si nemyslím, že z toho robím, nebo jak to říct, ho dělám, pardon.
No, jakože ty věci, které třeba ukazují v těch klipech, tak ty se tam reálně jako dějou. To, že to nepotká člověk, který tam jde si dát McDonald's jako do centra, tak to neznamená, že to v tom městě reálně není a proto mi přijde cool to jako ukazovat, nebo cool. Přijeme důležitý to ukazovat, že to jako v roce 2024 takhle někde vypadá a asi tak, jakože a zároveň třeba, když přijeli kluci s RM za náma točit, za mnou točit ten David, tak se tam jako staly ten den jako divný věci, které jsme tam ani vlastně nemohli dát do toho videa. Co například? Šli jsme po městě a ležel tam jako třeba mrtvý chlap. Ne. No jo, a ležel tam, stály kolem něj, nevím, jestli o tom můžu mluvit, nebo ještě to vystřihneme, ale... A to byl jako jdeme, nějaký bezdomovec, alebo? Ne, normálně šel nějaký, prostě upad chlap na silnici, nebo jakoby mezi, takhle u baráku, ležel na zemi a kolem něj stál jako sanitáci, nahazovali ho a to. A my jsme šli do studia něco natáčet. Tam jsme byli třeba půl hodiny, vrátili jsme se, už tam nebyli ty záchranáři. A ten týpek tam ale furt ležel, nebyl překrytý nic. Takže asi jako... Tak jsme šli na další 2 hodiny do ateliéru za Altnerem točit a pak jsme se vraceli kolem a on tam furt ležel. Před panelákem nikdo přes něj nehodil nic a druhý den jsem četl na Ústeckém deníku, že tam Fred ležel třeba 7 hodin prostě mrtvý v centru města a kolem chodili lidi, čuměli na to. Nikdo přes něj nehodil ani. Takže jako to, že ukazuju, jako dějou se tam ještě horší věci, který... To je brutál. To mal právě Viktor Šín teraz na tom albume, že někdo spadl z elektrárně u nich v městě a že těž tam ležel celou šichtu. To je blbý. Až mě to překvapilo, jako je divoký západ, jako jsem si říkal to. Ale přitom jsou tam i hezké věci, ne? Že máte tam nějakou tu vysokou školu, že mladí lidé. Jo, to jo, to jo. Ale pořád jako ta realita toho Ústí, i těch měst okolo, Most, Chomutov a celý ten sever jako Stoka, no. Jako spíš, když bys tam přijela a čekala, že se tam lidi s tebou budou kamarádi, tak asi bys nebyla úplně milé překvapena. Takže skoro nějaké podělí a tak? No, to je tam jako furt, ty věci. Každopádně na albume jsou produkcie od Dekyho, čo je jediný člen Milion Plus, který na této doske s tebou spolupracoval, keď nepočítáme Andreasa, který robil cover. A jak to, že si tam nemal viac členů, že chcel si ukázat tu svoju vlastnú tvár a nebyť spojovaný iba s Milion Plus, alebo aký byl ten cíl tohto? Hele, částečně takhle, jak říkáš vlastně, s tím souhlasím a... Mně přišlo, že do té doby mám strašně vlastně, jakoby, že mý největší tracky jsou jako s featama, takže jsem si řekl, že ano, jako číselně ty věci pěkný, ale že si prostě chci jako zvládnout dělat desku bez featů, nebo takže tak jsem nad tím přemýšlel, zároveň jsem tam vlastně nechtěl nikoho z labelu, protože jsme spolupracovali hodně, do toho jsme měli, já nevím, já featy u nich a přišlo mi takový, že už to ty lidi vlastně ani ne, nezajímá, ale chtěl jsem si to prostě jako odmáknout sám od A do Z a vysadit to, obrečet to. A chtěl jsem si to prostě to, no. Vzpomenul si čísla a zároveň si někde v nějakém rozhovore taktěž hovoril, že s číslami na této doske si vo výsledku nebyl až tak spokojný, a ak se nemýlím. Jo, jakože, nebo oni jsou dobrý, jakože ta deska už teď podle mě je platinová, ale jako... Kolik jsem tomu dal jako práce a jak jsem nad tím přemýšlel a jak to jako vlastně mělo vypadat v mý hlavě, tak jsem to jako ne... Jsem si dal nějaký cíl, který si myslím, že jsem jako by vnitřně jako nesplnil, takže to bude jako takovou osobní prohru, ale pro někdo, kdybych to tady neřekl, tak to nikdo neví, rozumíš? Takže... A poučil jsi se z toho a aplikoval nějaké poznatky na tvoje najnovší doske? Jako ponaučil jsem se spíš správně, že vlastně... To, že to třeba pro mě je prohra, tak to vlastně není prohra pro nikoho jiného, že spousta lidí tu desku má vlastně fakt rádo. A nestresovat se tak moc těma, já se vždycky vytečím jako bod, který je nedosažitelný a pak se divím, že ho nemůžu jako dosáhnout, takže se nedávat zbytečně přemrštěný cíle. A dáváš si, ne? Dávám, no, tak zase, kdyby si člověk nedával, tak podle mě ani robí taky progres v životě, že zase vysoké cíle jsou dobré. Spíš se z toho nehroutit, když to nevíde, jako takhle, takhle bych to pojmenoval. A ako moc teda pre teba dôležité čísla? Ako moc to riešiš? Ty vole, moc ne, ale je to podľa mňa za mňa nejlepší jako feedback, ktorý môžeš dostať, ako, víš? Že reálne podľa mňa, když to baví lidi, tak je to ako ne dobře za každou cenu, ale ja som si teď do toho úplne zamotal, strašne. Jo, mne príde, že si celkom k veci. Jo. Jak to říct, jako, že čísla, nemyslím peníze, ale přijde mi, že reálný jako dosah ti vlastně ukazuje
ty posluchače, že já nevím, můžeš vyhrát tady soutěž, kde tě nanominuje někdo, ale k čemu ti to reálně je, když jakoby, podle mě posluchače na Spotify, prodej desek a streamy celkově jako realita. Nejsilnější ukazovatel. Ano. A koncerty, realita, asi kolko dojde lidí na koncerty. No jasně, taky, taky. A vravel si, keď tě někdo nikdy nanominuje, my jsme tě nanominovali do All Black Awards a vyhrál si u nás album roku z tohoto dosku minulý rok. Mm-hmm. Čo si urobil s tou veštickou kouli, kde ju máš? Mám to v kanceláře na polici takhle. A veštil si? Čo prvně si další rok? Cvičil jsem s tím. Je fakt těžká, ty vlastně, je to vůbec vyrobený, nevíš asi. A normálně z nějakého skla. Taveného skla. Je to pravá veštická koule. Tak to dneska asi... Byla dlouhá noc. Tam máš u toho i nějaký ten návod, že čo máš robiť. Já jsem na to koukal, ale oni vystavenou. No. A ještě keď jsme hovorili o tých fítoch, tak mal jsi tam například Hardrika, a kterému se teraz dost darí. Čo nějaké nové freshmena na scéně? Vnímáš někoho, kdo tě teraz aktuálně dost baví? To asi ten Reko, no. Jakože z těch mladých přijdu, že od té doby nepřišel nikdo víc fresh v uvozovkách. To jsou takový lidi, kteří jako popouškují to, co už jsem slyšel. A ten Reko vysloveně jako přišel s něčím novým, kde z něj ta energie má ten příběh, zároveň má kolem sebe jako super tým lidí. Takže asi ten Reko a teď budem čekat dalších 5 let, než přijde někdo. Jako souhlasím, Reko byl u nás právě nějak na konci roka minulého na rozhovor a hustý typek. Yes. Já mám rád, je mi sympatický, lidsky. Byl zlatý. A tento rok si byl opět nanominovaný u nás na All Black Awards. Pojďme si pustit ukážku. Vítězem se stává Robin Zoot s klipom Kdo? Vyhrál si u nás kategorii Klip roku, gratulujem. Děkuji. No a celkovo vlastně vizuál o tvojej novej dosky Ponia se nesie v oranžovej farbe. Proč právě oranžová? Mně to přišlo, že jsem se potřeboval jako už vymotat z těch červeno-černo-bílech, které jsou jako mý nejoblíbenější barvy, aby to ne jako zapadlo, ale chtěl jsem prostě fresh jako vítr i tím, že vlastně ta tour a chtěl jsem se od toho odprostit už od těch věcí. Tak ta oranžová mi nějak vypadla jako automaticky, zkoumal jsem český covery, který vyšly ten rok nebo minulý a chtěl jsem to prostě odlišit, aby to nebylo jako totožný s jinýma věcma. Zároveň přesně nemám rád jako zelenou, modrou, fialovou a tady tu škálu barev a ta oranžová je super. Máš tam pěknou oranžovou bundu. Já jsem si právě vravila, že či jsi si koupil tu bundu kvůli tej oranžovej, alebo to bylo opačně, že jsi si najskôr koupil bundu a potom si povedal, to je tak dobrá bunda, že dám celý cover oranžový. Ne. Já už jsem tu oranžovou věděl tak třeba 3/4 roku předtím, než se to fotilo. A i tu beranice a všechny ty věci jsme dělali jakoby a k těm ke coveru vlastně. Že tu bundu jsem si objednal v barvě toho coveru. Takový. A co se týká názvu, tak ten už si někde vysvětloval. A jsou aj nějaké další jako slova tvojich dětí, které můžeš nějak jako použít, možná na nastavující dosky, alebo které si zvažoval taktěž? Ne, tady to slovo bylo, jako máme samozřejmě nějaké jako rodinné věci, ale to si spíš nechám vytetovat, ale tady tam přišlo tak dobrý slovo. Prostě jak to furt říkala dokola a nechtěla se nechat vysvětlit, že motýl není motýl, ale ponia, tak mi to přišlo hrozně dobrý. Je fakt to slovo jako dobrý, jako, že se mi líbí, napsaný a dobře se říká. Jenom tady to slovo asi mi tam jako vyvstalo. Vlastně když jsem přemýšlel nad názvem té desky, tak mě hned napadlo tady to. I ten motýl a i ta oranžová, nějak se to celý sedlo a přijde mi, že to funguje. Celkovo aj ten videoklip a keď som sa tak na to všetko pozerala a nejak to študovala, tak mi to niečím trošku pripomenulo Tommy Cash. Možno nejaká trošku inšpirácia v niečom. Tyhle vôbec. Jestli Tommy Cash, tak to vôbec. Jakože ja Tommyho Cashe, ja od nej znam třeba jeden track, ktorý je tak 8 let starý a vôbec nesledu jako toho interpreta, neznam jeho tracky ani, jenom vím, kdo to je, ale to je celý. Ale spíš ten obývák, třeba jak se tam jako ničí, tak to jsem vycházel z Tylera, jak měl kolabo Pusha T a Tyler, podle mě. Problems, nebo jak se to jmenovalo, tak tam na konci toho klipu právě devastovali celou místnost. A to jsem chtěl udělat už prostě od té doby, co jsem to viděl, že jsem chtěl něco zničit pořádně.
U teba má strašně baví, ako pracuješ s českým jazykom, že máš velmi také jedinečné frázování, aké nemá podle mě nikdo jiný na scéně. A aj vidno za ty roky, ako si sa vyrepoval do tej úrovně, že mi přijde, že dokážeš akoby dávať prízvuky na různé slabiky, kde by to nikdo jiný nedal, a miestami mi to přijde až také virtuózne. A vychádza to možná aj z toho, že si tu hudbu študoval? Ale to se nemyslím, mě spíš jako... Mě asi baví jako... Já jsem je třeba zkoušel jako rapovat třeba jako melodický beat a já jsem zkoušel do něj rapovat tak, aby jsem se nedržel jako nějakých... A mně to nejde, mě to tak nutí jako frázovat. To je to jako přirozený, já se do toho nenutím, já takhle frázu... Kdybych teď začal freestylovat, tak frázu vlastně úplně stejně. Tyva, je divný, že když se někde vyjadřuju, tak mluvím jako úplný lobotom, ale pak jsem schopný napsat docela chytrý věci. Vyjadřuješ se úplně v pohodě. A kde hledáš inspiraci? To chodí samo. Jakože já nevím, mně se třeba stane, že stojím doma, zapínám si bundu, hledám boty, který svému, a najednou mě napadne prostě jako hláška na refrén, a pak stojím 10 minut na schodech a musím se to zaznamenat, abych to nezapomněl, jdu dál, za 2 hodiny mě napadne něco, když řídím. Mě vždycky zaujímá, keď tu mám nějakého rapera, že či například používá i nějaké slovníky, ne, a či se takto hrá s tím jazykom, alebo čisto loví z hlavy, alebo nevím, nějaké audioknihy. Víš, tak můžeš používat slovníky, nějaký slovník, synonym? Ne, to vůbec, to jako, že... Až vyjde ta knížka, tak tam jako lidi pochopí, že mě vlastně jako český jazyk fakt baví i vyhovuje, že mě napadá metafory a tady ty věci, mě to tam lítá samo, a tím, že to můžu dodělat do té hudby třeba vtipně, nebo tak o to víc se nad tím jako usmívám a jako určitě žádný slovníky já tak nepoužívám. Takže tvoja knižka teda vyjde, lebo ja viem, že si mal rozpísanú knižku, možno si už mal aj hotovú dokonca, nejak v PDF-ku, ale nejak to nevyšlo a to už bolo 3 až 5 rokov dozadu, že už je to celkom dávnejšia história. Je to raketa, no. Ja som od toho, od tej knižky vlastne na chvíli upustil, nebo ja som od ní upustil od tej chvíle, co som jí dodial, ale myslím si, že to už bude třeba 13 let si mal hotovou. Asi tak před 5 rokama sme jí nechali vyrobiť jeden vzorek ve fyzický kopii, ktorý mám doma. No a ještě jsem necítil ten správný čas, ještě jako dokud bylo co dosahovat v té hudbě, což stále je, tak jsem šel jako po té hudbě a spíš jako chtěl se pověnovat tomu, protože ta knížka mi přijde taková, že jako samozřejmě už teď se fakt blížíme tomu, že vyjde, ale přijde mi, že ty knihy můžeš psát, i když ti bude, já nevím, 60, víš co. A o čem to je vlastně? Takovej soubor jako sprostácký, taky sprostácký vtípky to jsou, a povídky? Opilecký povídky, různý úvahy, takový, taky jsem to sbíral, nevím, jsem seděl na vešce na hodině a na, jako, to tady asi nebudu říkat, to je hodně sprostý, ale napadla mě taková věc, tak jsem místo jako poznámek psal, ne, to tady, lidi, to je hodně sprostý, to bude až v té knížce všechno. A to tam je teda jako jedna z povídek? Básničky, je to, no jasný, tam toho je dost, ono to má asi 250 stránek. Tak to je husté. A čo sa týka toho vydania knižky, je to náročný proces? Protože mám jedného kamoša, který teraz vydává, a dalo, že to není úplná sranda, že si musíš nájsť toho knižného agenta a nevím čo, nakladatelstvo. Jo. To je pravda, no. Je to jako složitý, hlavně je to úplně jiná disciplína. Já mám rád číst knížky, ale jako v životě jsem neřešil ten proces, takže když jsme asi před těma 5 rokama tady to chtěli vlastně dodělat, tak nám to hrozně trvalo, úplně jsme se v tom jako cyklili, protože jsme nevěděli, koho oslovit, blablabla. No. A došli jsme právě do fáze, že to zase umřelo a zase jsem začal dělat hudbu, ale teď to půjde, protože přemýšlíme, že bychom právě založili vlastní nakladatelství. Fakt? Nebo já přemýšlím nad tím, že bych založil vlastně, vedel si to solo. Protože Milion Plus vlastně vydali nějaké knížky, nějaké sbírky, fotografie. To bylo spíš také jako foto věci, no. Tak jsem se právě chtěla spýtat, že či to bude pod rovnakým nakladatelstvom. No, já bych si založil úplně svoje. Takže fakt jako, jdeš teda solo. No, jako kdyby jsem se teďka rozhodl, že půjdu po těch knihách, tak já určitě vím, že zase by mě to jako chytlo, kdyby to vyšlo. A nechtěl bych dělat hudbu, ale chtěl bych psát, takže vlastně tu knížku se snažím co nejvíc posunout, protože teď je hudba. Ale jako přemýšlím nad tím, že už je možná na čase to jako promíchat. Protože já v té knižce mám trošku jiný jako charakter nebo postavu než Robin Zoot, takže dva různý lidi. Takže tě to baví takto kombinovat. Hmm. A píšeš často nějaké také povědky? Teď knižky vůbec. Já spíš se zaznamenávám různý jako témata, o čem budu psát, až takový jako debilitky s proměnutím.
Tak ty si sa teraz rozbehol, vieš čo, akože ten web, manažerka, teraz nakladateľstvo, takže začínaš viac s takou aj biznisovou cestou. No a spíš jsem zjistil, že jako mě nedělá dobře se nudit, takže se chci úplně přehltit do nesmyslu a nesmím prostě mít čas se nudit. Jakože to je hrozný. A to by jsem čekala, že keď máš rodinu, tak se ani můžeš nudit nikdy. Že tam se furt dá čo děje. No to se děje. Jako já jsem ze včerejška na dnešek spal asi 3 hodiny. Ale jako spíš já fakt miluji být jako zahlcený a nadávat na to, že to mám hodně jako hřet s deadlinama, ale vlastně ve finále je to, co potřebuju, no. Než jako být v klidu a všechno mít načasovaný a vydávat to včas, to mi přijde, když plejtám úplně životem. Já to mám těž tak, že keď mi horí pod zadkom a už mám nějaký deadline, tak který jsem nejvíc produktivná, jo. Nejlepší nápady mám. A tak já to taky mám, jako krizový management, že když už to mělo být hotový před týdnem, tak to udělám nejlepší teď. Jako. Přesně. A potom nejhorší, keď něco plánujem a snažím se to rozložit do toho času, tak aj tak nakonec to skončí, takže to robím deň pred tým. Že ty si to jako naplánuješ, má to hlavu a patu, ale mě to moc nebaví, je to jako podle nějakých not. No. Celkovo ten tvoj prístup predtým mi prišiel viac taký punkový a teraz to už prechádza do takého oficiálneho profi prístupu, kedy už máš aj tie webové stránky, manažerku. Takže čo ťa k tomu tak motivovalo vlastne? Je to akoby asi nejaká ďalšia investícia, aby tam bol nejaký ďalší level toho tvojho posunu? Tak spíš mě jako motivovalo k tomu to, že já nejsem moc dobrý na to dotahování těch věcí. Jako já jsem schopný si vymyslet koncept, udělat všechno pro to, aby se to jako udělalo, ale všechno to, co přichází potom, tak na to jsem jako úplně spíš to nejhorší, co by ses na to mohla najmout. Takže jsem si řekl, že nemusíš všechno v životě zvládat sám a můžu se rozložit cíle a já jsem za to vděčný, protože manažerka se o mě stará nejlíp, jak to vede. A v této oblasti vlastně toho plánování a toho manažování si toho svého času, tak tam využíváš nějaké poznatky z té výšky, alebo máš pocit, že ti to nic vůbec nedalo? Jediný, jako co vlastně mi dala výška, je to, že nemusíš chodit na výšku, pokud nechceš být jako doktor nebo něco podobného. Jinak mě, já si z té výšky nepamatuju nic. Já se jenom pamatuju, kde byla a to je všechno. A tak možno ti to trošku pomôže v nejakom logickom uvažovaní a tak, než jak človek furt musí dať čo počítať, riešiť nejaké logické úkoly. Já jsem jako byl ten typ studenta, že když nám řekli v září, nebo kde začíná veška v říjnu, že si můžeme za semestr vybrat 2 hodiny, kdy nepřijdem, tak jsem hned první 2 dny nepřišel. Vybral jsem si to. Jakože já jsem tam prostě chodil jenom, abych něco dělal. A jako ztráta času, ale vlastně jako chápu, proč tam lidi chodí, pokud mají nějakou vizi, ale pro mě to byla úplně ztráta času. No. Pojďme se ještě ale naspäť vrátit k hudbě a ešte som tu chcela prebrať, že vlastne si vravel u tej jednej doskyne, myslím, že to bola tá 0002, že si tam vlastne experimentoval, skúšal niečo nové, úplne to nevyšlo. Mm-hmm. A tak ma zaujíma z pohľadu umelca, že ako to máš, že cítiš nejaký tlak vlastne od tých fanúšikov, že keby si si chcel teraz úplne zaexperimentovať a prísť niečím úplne novým, takže či vlastne môžeš, alebo či si tak nejak uzatvorený v nejakej škatulke očakávania a vieš, že musíš urobiť niečo také, aby to tých ľudí vlastne bavilo, že nemôžeš úplne odbočiť a trošku to brzdí nejakú tvoju úplnú kreativitu. Hele, to mi právě přijde, že mám jako celkem výhodu oproti jiným lidem toho, že jsou jako lidi od jakživa zvyklí u mě, že si vlastně tak vesměs dělám, co chci, víš co, že se zakřičím, zaspívám se a vlastně v tom mám asi výhodu toho, že se fakt můžu dělat, co chci. Teď bude vycházet vlastně nový single, nebo už možná... Za týždeň, myslím, že? Takže už keď vidíte tento rozhovor, tak už bude von. Z boku na bok. A zase to jiný, než jsou věci na albu. Mě se baví tak jako proplouvat a dělat si, co chce vlastně. Takže to máš tak, že keď uzatvoríš jeden projekt, tak hned makáš na dalších věcích. Jo, to mám vždycky, no. Já jsem vlastně nejlepší, nebo jsem nejvíc produktivní, když vydám desku. Tak třeba do 2 měsíců nahraju třeba dalších 10 tracků. Pak už to je takový, že si člověk od toho potřebuje odpočinout, ale jak seš jako v tom procesu, že řešíš ty věci, on ti to dostane takový drive, finishuješ ty věci, teď zároveň začíná ta tour. Takže teď se mi nahrává dobře, no. A ty jsi v trackoch zároveň dost vtipný, je někdo další zo scény, kdo tě baví v rámci humoru? Teď se všichni berou moc vážně, podle mě, ale já nevím, těžko říct. Fobiak je ten jako mega vtipný a z Čech, nevím.
jakože ty lidi to tady dělají dobře, ale jak kdyby se ze sebe neuměli udělat legraci, nebo já se taky ze sebe nechci jako nutně dělat legraci, ale přijde mi, že je spousta věcí, které se dají odlehčit a o to víc to jako může být vlastně hard, než tady chodit zamračený a tvářit se, když bude zlé, jestli se na mě podíváš. Každopádně tvoja tour se blíží. Blíží se zastávka v Roxy v Prahe. A bude to vlastně tvoj největší koncert, na jakom jsi vystupoval? Určitě. Nebo jako ne, na jakém jsem vystupoval, ale to... Jakože tvoje solo. To v Roxy je teďka můj solo křest. Předtím jsme měli křest. Myslím, že jsem křtil album Pouzar v Roxy, ale bylo to ještě společně s Karlem, Free Carlo. A takže to bylo vlastně dva křty v jeden večer a teď to má fakt čistě solo plus hosti. Takže to, těším se na to. Jako makali jsme na tom, aby to bylo top, takže přijďte v sobotu do Roxy, pokud to ještě není sold out, když teď na to koukáte a vidíme se tam. A pravil si, že to bude hodně špeciálně? Tak aspoň trošku něco. Ne. To už se stačí párkrát vyspat a uvidíte to, to už se nemusí nic líkovat. Každopádně týden na to křtíme v Ústí nad Labem. Na to se strašně těším, to, co jsem chtěl jako vodek živa mít jako křest u sebe doma. Už tak to psalo, bude velké. Bude to top, no. A tam máš jakou kapacitu? Litr, taky 1000. Šílený. Bude to dobrý, na to se těším. A pak vlastně začíná celá tour napříč jako republikou. A máš radši klubovky alebo open air akcie? Hele, záleží, no. Jako, mně to je vlastně asi jedno. Jakože dřív jsem si říkal, že jenom kluby, že nesnáším jako open airy, ale teď mi přijde, že mi to je vlastně jedno. Jako ono má všechno svý plus i mínus. Že třeba klub má jako podle mě lepší atmosféru, ty světla a tak, ale zas na tom open airu se lepší vzduch, jsi tam takový jako... Free. Obojí mě baví. Já mám radši vždycky být jako venku, takže v létě open airy, v zimě kluby, ideálka. Pojďme se ještě přesunout k labelu, mám pár otázok na Milion Plus. Celkovo mě zaujímá, ako moc velký vplyv máte navzájem mezi sebou na svou tvorbu v rámci labelu. Či máte například nějaké společné sessions, kde si pušťáte ty tracky a dáváte si feedback, alebo naopak si vůbec do toho nekecáte? Ale vůbec si do toho nekecáme, no. Jakože dřív, když jsme dělali Tech Money Life album, tak jsem měl nějaký společný sessions, kde se jako dělali věci, vždycky někdo něco nahrál, koho to bavilo, tak to donahrál, posílali jsme si to. A teď mi přijde, že v tom je vlastně největší jako síla toho našeho labelu, že každý jako persona sama o sobě, že nezníme vlastně stejně. Jako že. Takže se do toho nekecáme, občas si pošleme jako samozřejmě věci na poslech, ale přijeme takhle dobrý. Nezní ti rovnako, ale stane se ti, že tě občas někdo inspiruje z labelu zvukovo? Těla, vůbec spíš ne, asi. Asi ne, no. A jaký máš teda prístup k tomu labelu? Že je to pre teba skôr akoby rodina, kamoši, support, alebo je to prostě ten kľúčový biznisový partner? Jo, já na tím takhle vůbec nepřemýšlím. Já to beru prostě jako věc, která už je se mnou. Je to, jak kdyby, já nevím, prostě člen rodiny, bydlí s tebou člen rodiny, je to tvůj příbuzný, tak prostě to jako nepřemýšlíš nad tím. Že mi přijde, že ten label jsme sami vytvořili, sami jsme si to udělali v době, kdy nás jako nikdo nechtěl ohrnovali, nebo my jsme nikam nechtěli patřit, ale že nad náma jako tak napůl ohrnovali nos. A celý jsme si to udělali sami a teď jsme tady. Jako, a dnes že? Je to nějaká záruka kvality. No doufám, nebo mělo by to tak být. S kým z labelu máš nejlepší vzťah? To asi se všema. Jako... Nenapadá mě, celkově bych vypichol. Teraz je vlastně halus, že vlastně na TikToku Universal Music museli stiahnuť všetku hudbu a taktiež celé Milion Plus je pod Universal Music, tým pádom zmazali vaše tracky z TikToku. Má to nějaký dopad? Riešili ste to? Alebo hele, ako vůbec, na to nahliadate? Vůbec nevím, já jsem na tím ještě jako neměl čas vůbec přemýšlet. Jenom já TikTok jako nedělám, takže ve chvíli, kdy jsem se na něj chystal, tak nám to smazali, jaká škoda. Ne, ale asi nevím vůbec, nepřemýšlel jsem nad tím, takže nechci tady plácat 5. přes 9. Ani nevím, jaký to bude mít jako dopad. A vlastně ani nevím, kolik z TikToku třeba chodí, jako, jaká tam je monetizace, nebo já jsem se o to nikdy nezajímal, takže... To tak těžně vím, ale veľa interpretov vyrastlo na TikToku, právě těch mladých, jako ten no, Simili Vinlife, teď... kterého jsem dneska spomínala, kterého jsem nepoznal, tak to jsou právě taky ty TikTokoví umelci. A takže je dobré, že tam vlastně nemáš takéto ťažisko, že tě to nějak neovplyvnilo. Vůbec. Mě ten TikTok, mě tam třeba bouchlo živánče, ale úplně bez mýho nějakého přičinění, jako že to lidi bavilo
a nabralo to nějakou jako vlnu, která nebyla uměle tlačená. A přesně, jakoby, vem si, že se, nebo dostáváme se k tomu, jak jsi říkala, že ten týpek říkal, že není potřeba mít fyzický CDčko, tak třeba dělat teďka, když na TikToku už on nemůže bouchat. On není pod univerzlou naštěstí. A tak jako typově, víš, jako že to, že bouchneš na TikToku, neznamená, že tam budeš bouchnutý jako věčně, rozumíš? Takže pořád jako je potřeba přemýšlet jako globálně nad těma věcma. Máš nějakou milion plus kérku? Protože většina členů je hodně skerovaná. Já jsem si právě nebyla jistá, či máš kérky. No to jsou normálně to, jsou rukávy nasazovací. Jo, to je můj vlastně. Milion plus. A ako vnímáš celkovo akoby imidž kérky na tvary a tak? Nezvažoval si, že by si dal těž? Ani na krku nemáš, myslím? Nemám, ale na krk asi půjdu možná. Nad tím jsem přemýšlel, že by jsem si udělal krk, ale obličej asi ne. To je moc velká plocha. Na to bych neměl peníze. A hlavu? No tak to bych se nedoplatil. To je jedině, že bychom udělali nějaký donio, že by se mi lidi složili. Bych tam vytetoval příčes nějaký. Ne, na hlavu ne. Pěkný kluk, čokoládový oči, co by tam dělali kérky. Přesně, souhlasím. No a čo tvoj vzťah k modě? Ty celkom si na tom ulítaš poslednou dobu, ne? Aspoň čo tak sledujem, tak mi přijde, že se pěkně oblíká, že si dáváš záležet. Nehratím to, nekoukám na nějaký trendy, ale třeba jak jsme ladili ten outfit na ten cover, tak ten jsme jako přemýšleli, dělali jsme ty custom kalhoty. Mně se líbí jako kvalitní věci, takže a musíme to sedět. A jako moc důležitá součást tvého života je fashion? Jakože bych nějaký katalogy luštil a trendy na rok 2065 a Pantone a takovýhle věci, tak to vůbec jakože... Já vždycky jdu, vidím věc, která se mi líbí a koupím si ji. Takže jako... nečekuješ vůbec trendy? Jaký jako aktuálně oblíbený trend? Vůbec. Jako vždycky samozřejmě mě hitne, jakože vidím nějakou značku, která vystřelí na světa jako všichni, ale to zase odezní za 2 měsíce. A taky tvoje nejoblíbenější značky, tři, keby si mohl povedat, na kterých si ulítáš aktuálně? Jako oblečení? Já to asi nemám jako na to, na brandy. Takže skoro ti záleží na tom samotném kusku? No. Aby tě zaujal. A nejradši nosím jako trička bez potisku, anebo merčový. Yes. Pony a baby. A k tomu prostě nějaký vrch, jakože na fakt to jako neladím. Nemám moc rád jako trika s potiskama. Teď jediný vlastně, co mě bavilo, to bych si chtěl pořídit, je, jak udělal Chief Keef a Ed Hardy to kolabo, nevím, jestli to dělal. To nevím. Tak to vypadalo fakt ručně, no. To se mi líbilo. Já jsem se právě chtěla opýtat na nějaký red flag v oblékání, či už u žen, alebo u chlapů, takže trička s potiskama? Jako mě to nevadí na cizích, ale na mě, já mám prostě rád jako basic, já mám vlastně rád jako být basic, že? A mít třeba výraznou tu bundu, ale vlastně, když si sundám, tak jsem basic. To vychází možno trošku z té skateové mody? Je to možný, no, je to možný. A čo cyklistické oblečky? Jo, tak to je, to je můj koníček. Já se to nechápu, no. Ale radši nebudu tady nic říkat, ať zase nejsem na blacklistu. Já mám doma jeden dokonce taký nazýv. Cyklistické. Párkrát jsem ho vytěhla i do práce, tak až si přišla na bajku a přitom mi přišlo, že to fičalo jako jednu sezonu, možná tak 2 roky dozadu. Jo, tak ono jako holky tady ty... Je to takový ten neoprénový outfit, ono to jako má smysl u holek. Ale u holek mi to vlastně jako, jsem se nikdy nepozastavil nad tím, že mi to přišlo dementní, spíš nechápu, když jako přijde frér, má to na sebe namázlý úplně, že mohl přijít na hatej rovnou, že nemusí mít ani ten dres, jako chápeš. Chápu, tam vidíš chápu. Všechno úplně. Kdo tě baví nejvíc z Česka, jako se oblíká zo scény, z Česka a Slovenska? Asi Izo se jako tady oblíkal vždycky nejlíp ze všech. A ostatní se oblíkají tak, aby nechodili na hatý. A kde nejradši nakupuješ? Nejradši? Asi jenom v Kiku. Pepko? Ne, já nevím, hele, já vůbec nad tím fakt takhle nepřemýšlím. A vždycky se jako jednoho dne rozhodnu, že potřeba se nakoupit, jdu sem do Prahy nebo na net někam, nakoupím si toho jako dardu a pak to zase neřeším měsíc nebo dva. Tak. A tenisky, ulítáš si na teniskách, alebo tiež moc ne? Je mi to úplně jedno. Jakože bílý Air Force to budu nosit vždycky. A toto se čas zač? Jsou baleny normálně. Takže to je ty a moda. Já a moda, no. Prostě. Takhle je soused můj. Čas si mávnem, ale neřešíme to. Ještě tu mám jednu tému, která mě zaujímá. A vlastně řešíš doma s tvojou partnerkou prácu?
Lebo ona napríklad tiež píše nejaké scenáre, že dokonca aj pre očko niečo písala, nejaký scenár a tak. Jo, to nemám. Takže riešite to doma? Hele, určite. Jakože ona teďka dělala nejakú kampaň pre nejakú nemeckou firmu, že mi to vymýšlela, takže to jsme spolu řešili, protože my vlastně jsme nejlepší v tom, že máme vždycky opačný názor, ale když jako to řešíme, tak vždycky z toho jako vyleze dobrá věc, takže se do toho kecáme, já ji vždycky za to nenávidím, ale je to potřeba. Ona je vlastně můj největší hejtr, jakoby. Takže ji puštěš aj tracky, ona ti dala všechno, feedback. Všechno, jasný. A právě včera dávala na storyčko takuto story. No jen mi pojď, kabelička, bude zle. No, bude kabelka? To asi nemyslela, ale mě, to jim tam koupí někdo, kdo byl druhý za mnou. Vektory koupí kabelku určitě. Vektora. Mě vždycky zajímalo, že ako to mají takto ženské, keď chodí s repermi. Že mně vždycky přišlo, že pre mě jakože reper vždycky, že tak to vůbec to by som nedala. Že já by som strašně žiarlila. Ne. Tak určitě ti vypisuje veľa ženských, nie? Ne. Víc reper to už je dneska jak to strojvedoucí, to už nikoho nezajímá vůbec. A ako to máš s Instagramom? Protože my jsme ti tam písali právě z Blacku ohledom rozhovoru a ještě něco a právě mi napísala tvoja manažerka, že ty tam už ani všetky zprávy nečítáš, ale to že bylo, nějak tě ona no, do toho zasahuje. To nějak to, moc tam nechodím, no, jakože... Takže máš to už skoro tak pracovně. No, jo. No ten Instagram úplně, a to jako fakt mě přijde úplně ztráta času do toho koukat, jako do toho telefonu. Takže Instagram nič, TikTok nič. Ne, no, jako používám telefon fakt do nič, umím jako hodně hodin denně, ale buď do něj píšu lyrics, nebo si odmazávám úkoly, nebo někomu volám, nebo píšu SMS. Tak jak nebo... ty prokrastinuješ? Furt ty bavíš, jak makáš? A co robíš, keď prokrastinuješ? Já mám třeba jako dny, kdy jenom ležím úplně, se otáčím jak párek na grilu. Akože ráno, že nemůžeš stát z postele a prevaluješ se? Já většinou třeba víkend, no. Já moc nemám rád víkendy, mě vlastně vyhovuje jako všední dny. A keď si napísal knihu, tak je čítáš knihy? Jo, teď jsem dočet nějakou. A čo čítaš? Vladimíra Skurvený příběh, myslím, že se to jmenovalo. Jsem dočet asi před týdnem a ještě tam od něj mám Tma, myslím, že se jmenuje ta knížka. Jsem přečet zatím jenom prolog, takže v té jsem ještě se nedostal dál. Takže máš rád příběhy. Jo. No tak ještě nám pojď na závěr povedat, na co se teda můžeme v nejbližší době těšit. Okrem singlu, který si už vzpomenul, že vyjde. Mám to udělat nějak dramaticky. Pojď, daj tam tu drámu na závěr. Pony a tur začíná, baby. To je jediné, co má v tomhle roce smysl. 17.2. rok se Pražská. Přijete se podívat? Určitě. Jo? Vidíme to teda nevím. Takže 17.2. rok se Pražská, 24 Ústí nad Labem. Přijete se podívat? Pedro, přijdeme se pozřeť? Dobře, přijdete. A pak začínáme napříč republikou. Takže vás chci všechny vidět na zastávkách. Budeme tam mít exkluzivně merch ke koupi, CDs. Uslyšíte nový tracky, možná i nevydaný ještě. A pak nalítáváme na festivalovou sezónu, která yes. bude velmi nadita. To se těším moc. A vravil si, že dneska jste ještě byli řešit v Prahe merch? Jo. Ještě nějaký detaily jsme ladili. A na víkend to bude ready na Roxe. Super. Tak já ti moc děkuji, že jsi k nám dorazil. Děkuji. Nech se darí. Jak se dělá s holkama takhle? Ahoj. Ne, takhle. Děkuji. Děkuji pěkně. Tak a vy se majte pěkně a vidíme se zase na budouce. Čau.